Pokud budete vybírat jednu z nejlepších restaurací na Rychnovsku, určitě nesmíte zapomenout na Venclův statek v Javornici. Místní kuchyně bez nadsázky nabízí to nejlepší z Orlických hor. Ty lidi, proč by nás v té Javornici hledali? Protože chtějí něco zajímavého ochutnat. Prostě ty jídla chtějí vidět jinak, který třeba znají i z dovolených, protože jezdí do Středomoří, tak chtějí nějakou kuchyni si ochutnat i tady v Čechách a my jim k tomu dáváme tu možnost. Drahoslav Chudoba se kuchařem vyučil teprve nedávno. Podnikal, prodal firmu a jak sám říká, do gastronomie si přišel splnit svůj sen. Venclův statek má vlastní chovy hovězího dobytka. Plemena Highland, Charlois, Limousine jsou to nejlepší, co na jídelním stole můžete dostat. Maso se bourá i zraje přímo na statku. U toho náhorního skotského, tam to je vlastně menší rámec masa, ono to pomalec bere na tom objemu oproti jiným plemenům. Je to spíš takový jako do divočiny, jo? Je to tmavší. Má to mramorování a má to svoji specifickou chuť. Čerstvé a lokální suroviny, důraz na kvalitu jejich zpracování i špičkový servis. Ochutnat práci javornických kuchařů je jednoduše zážitek. Je zajímavý, když ty hosti přijdou, tak někdo se přidá svíčku rád, protože to děláme taky, protože jsme na vesnici, na české vesnici a k tomu ta svíčková prostě patří, to tady nemůžeme vynechávat v tom. Ale k tomu pak přijdou třeba risotto, jo? Italské vymíchávané risotto je něco úžasného, protože můžete dělat takových kombinacích nespočetných, že furt je to něco nového a používáte do toho ryby, maso. Prostě i z toho našeho hovězího se nechá udělat krásný osobuko se šafránovým risottem. Tak Venclův statek je penzion s 20 lůžkama. Prostě je to v klidném místě pod úří Orlických hor. A prostě všem našim klientům se snažíme maximálně věnovat. Pracuje tady celá moje rodina plus kolegové a musím říct, že vesměs jsme hodně mladý tým. A tak se nechte na Venclův statek do Javornice pozvat. Můžete tady strávit příjemný večer, fajn víkend nebo celý týden. Atmosféra venkova ve vás zanechá dojem.